Tak, a nožičku vždycky musí být tady. Veselý nahoru. Vyťo, nestoje. Nestoje. Jenom informační, ještě bych kluku zatleskal, to bylo nádherný, to byl opravdu krásný výkros. Souboj mezi prvním volou města a obojova postup, každopádně to určitě stálo za to. Informační Ačkový finále cruiserů pojedeme hnedka po příchozí. Takže kluci z cruiserů, vám, že mě slyšíte. Natáčíte? Cruiserů pojede po příchozí. A řekni něco hlavní. Tak, na startu bych měl mít kategorii 6 letý. Co? Bečko, jo. Řekni do ní něco. Jdeme Ňousové, jdeme na to. Ready to start. Players ready. Watch the game. Takže 32 večerní Matyáš Vančo a kníh 94. Petr Kotlás, tady ten pánek že uznáte jedničku. Takže Petr Kotlás na jedničku. Dvojka stále na jedničce, David Černý, Mikroskop, Bohonice, k němu 94. Petr Kotlás, grácky závodí. Petr tady ještě zrychluje, možná nám půjde ještě na tu jedničku. Takže vypadá, že David zrychlil. Jedničku tam hlídá, Emilci Jereminku. Teď už nás to čeká jenom nahoru, takže první dvě postupové místa. 32, David Černý, k němu 94, Petr Kotlás. Budete znamená do velkého finále dnešního dne. Samozřejmě kategorie 6letý. Paráda!